Krásný den, dámy a pánové, zdravím vás z našeho vinného archivu tady u nás v Lohovci na Šulaperku. Čas vinobraní je pomalu za námi a teď se nám blíží další krásný čas a to jsou Vánoce a Vánocím předchází adventní čas. No a na to jsme si pro vás něco připravili. Uděláme takové malé střihové kouzlo. A už tady mám před sebou tuto krásnou velkou krabici a není to nic jiného než vinný adventní kalendář. Takto se můžete podívat na čelo toho kalendáře, no a vidíte, že jsou tam různá políčka a chlívečky. No a co v nich je, tak to vám prozradím právě teď, protože mám verzi, která ještě není úplně zavřená a naleznete tam takovéto krásné lahvičky s našimi víny, jsou tam i nádherné citáty, takže to je několikanásobné překvapení a navíc, to nebudu vůbec prozrazovat, jsou tam i takové malinkaté dárečky. No a kdybyste chtěli, tak můžete si objednat tady tento adventní kalendář a čekat na Vánoce společně tady s touto hračkou. Je to parádní věc, mám za to, že to může potěšit každého milovníka vína, protože každý den trochu jiná chuť a trochu jiné překvapení. Tento kalendář vyrábí společnost Ponap Břeclav, je to chráněná dílna, no a my jsme jejich hrdí partneři, protože ta vína dovnitř dodáváme. Kdybyste jej chtěli, naleznete jej u nás na e-shopu nebo přímo na e-shopu společnosti Ponap. No a přátelé, pokud vás malé objemy třeba náhodou nebaví, tak si můžete objednat celé sedmičky a můžete si užívat celý advent a celé Vánoce společně s našimi víny. Mějte se krásně, užívejte podzim a budu se těšit někdy i na viděnou u pohárku. Mějte se krásně a zdarit!